No to je... To není nebezpečný. A trasa bude. Dva kroky. Jenom, že já mám dobrý orientační systém. Dva kroky dolů. No právě, tak to by se to vykombinovali. Připravit, pozor, start. Tak Románku, dva kroky zpátky. I se mnou teda. Dobře, prosím tě, ještě bych o dva kroky zpátky. Tak, teď ko mně. Natočíš doleva a počkej, uděláš... kárku, ne tebe, kárku. Uděláš dva kroky doleva. Jako, jo, tak, ano. A, dva. Dolů. Ty vole, nedělej to! Tak. A teďko zase teda dva kroky zpátky. Ještě jeden. Tak, a teďko půjdeme doprava. Dva kroky. Tak, no, a jste jeden. A není ale cíl. Tak, cíl. Víš, kde je cíl? Tam je dole je cíl. Ne, to si děláš prdel. Tady si řekl, že máme pič. Ne, tam dole je cíl. Ne, ty si říkáš. Ne, tam dole je cíl. Jako normálně. Ty se vrátila zpátky. No, ale nebo mi to tak řek. Ne, dolů je cíl. Dobře, jdi opatrně, asi 10 kroků dolů. Ale opatrně. Ještě jako trošku doprava. Tak, pořád 10, 1, 2, 3, 4, ještě můžeš 5, 1, 2, 3, 5, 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 tak teďko ještě dva kroky dopředu, jeden, dva, a teďko zapotíme doprava, no, to vám ani nevěkla.